tak 27. června proběhlo v Městském kulturním středisku v Adamově slavnostní rozloučení s žáky 9. ročníku, kterému přihlíželi zástupci města, žáci, rodiče, příbuzní, ale i učitelský sbor. U úvodu slavnostního podvečera vystoupili s kulturním programem žáci první třídy. Touhle pěšinkou chodila s maminkou, chodila s maminkou. Nedá si říct si dívka červeném, vlk pouští měsící, právě leze ven. Koukám, že slečna velmi statečná je. Bylo to super, bylo to vlastně podle pohádky Tři bratři a hodně se jim to povedlo. Vystoupení pobavilo, bylo vtipný, sehraný, jo, bylo to pěkný. V kulturním programu vystoupila třída 1. B pod vedením paní učitelky Soni Kráskové. Následovalo pasování žáků 9. ročníku na absolventy základní školy a mateřské školy Adamov. Slavnostního pasování se ujala paní ředitelka mateřské a základní školy Adamov Jana Burjanová, starosta města Roman Pilát a nechyběl ani třídní učitel pasovaných žáků Stanislav Tůma. Během docházky na gympl jsem se jako rozhodl, že půjdu asi touhle cestou. Je pravda, že jsem původně směřoval, jako uvažoval o střední škole. Nakonec jsem vzhodou okolností zakotvil na základních školách, toto je moje druhá základka a doufám, že poslední. Nejnáročnější je zachovat před žáky tvář, jako tváři, prostě na jednu stranu být s nima kamarád, kamarádské vztahy, ale na druhou stranu udržet si tu rovinu, kdy do téhle hladiny můžeme, ale toto už je přes hladinu, prostě mít s nima férové vztahy. Snažím se být jako náročný, tvrdý, oni to děcka o mě ví, že jako asi neprovím jako nějaké věci, nejsem z těch, co by se nechal ukecat. Součástí slavnostního rozloučení bylo také udělení pochval a vyhlášení nejlepších žáků. Pedagogická rada rozhodla, že nejlepším žákem třídy se stane Vojtěch Kubín, také se tak stalo. Potěšilo mě to hodně, ale myslím si, že tam byly lepší články jak já. Určitě bych chtěl asi nejvíc poděkovat za to, jak se k nám chovali celkově k třídě a i k jednotlivcům. Nejlepší žákyní školy byla jednohlasně, jednomyslně, bez dalšího návrhu schválena Nikolka Bártová. Je to takový dobrý duch naší školy. Nic jí není za těžko, je ochotná, milá, příjemná, dobře se učí, takže nevím, kdo jiný by si měl zasloužit toto ocenění. Byla jsem oceněna za nejlepšího žáka školy. Mám z toho radost hodně i moje rodiče. Školní léta patří k významné etapě lidského života. Něco končí, něco dalšího zas začíná. Vzpomínky ale zůstanou. Stejně jako vzpomínky na 9. třídu, pro kterou docházka na základní adamovské škole skončila. Moje vzpomínky jsou velice příjemné. Vždycky ostré hrany se obrousí a ty pěkné vzpomínky vždycky zůstanou. Každý třídní učitel vzpomíná na tu svou třídu víc než na ostatní. Toto byla moje 4. třída v Adamově a na každou člověk vzpomíná. Vždycky vzpomíná v tom dobrým. Ty, jak se říká, čas všechno špatný smaže, takže určitě budu vzpomínat. Popřál bych jim, no samozřejmě říká se štěstí, úspěch, no aby ten život prožili tak, jak chtějí oni, aby si nenechali do ničeho kecat. Díky adamovské základce jsem získal mnoho zkušeností, hodně sebedůvěry, dost poznatků do života a zároveň zkušeností k dalším zkouškám. Dala mi hodně, dala mi vlastně kamarády, plno zkušeností. Ze školních lavic nejradši budu asi vzpomínat na přestávky a spolužáky, protože vždycky o přestávkách byla legrace a nikdo se tam nenudil. Docházka na adamovskou základní školu byla příjemná také díky inovacím a finanční podpoře města. Zastupitelé, tak jako každý rok, věnují školství dosti a dosti prostředků městského rozpočtu. Myslím si, že vzdělání je základ. Co se týká samotného rozšiřování případně školy, tak momentálně probíhá projekt rozšíření základní školy Ranovské o 4 třídy odborné.
tento projekt bude dokončen v průběhu následujícího školního roku, takže až ten následující do těchto prostor nastoupí žáci. Momentálně jsme ve fázi, kdy máme avízo, že bychom měli z dotačních prostředků přistavit i jedno patro na mateřské škole Jilemnického, což nám navýší kapacitu školek o dalších 56 dětí. Já jsem rád a musím poděkovat celému učitelskému sboru, protože si myslím, že těm dětem dávají dobrý základ do života pod vedením paní ředitelky Jany Burjanové, a těch projektů už tady bylo dosti. To byly projekty zateplování a nyní navyšování kapacit. Proběhly i projekty, kdy škola je vybavená jednou z nejmodernějších technik, jak audiovizuálních, tak komunikačních. Takže za to jsem rád. Na závěr bych chtěla popřát všem zaměstnancům příjemné prázdniny, krásnou dovolenou a těším se na ně v novém školním roce 2. září. To budou mít svou premiéru prvňáčci a právě jim patří následující přání. Prvňákům bych popřála hodně štěstí ve škole a ať se jim pak podaří jako nám vystoupit z téhleté školy s dobrýma známkama. Žádný nervy, hodně štěstí, tak jako celkově, aby se připravovali nějak a nekašleli na to. Teď jsou ale ještě prázdniny, tak si užívejte každého dne.